Naše mužstvo zápas pojalo velmi, velmi teda bojově, hlavně v prvním poločase, kdy jsme prostě nám, Bohemka nám svýma chybama nás dostala do hry a gólově se prosadil jako Petr Junek, který teda dlouho za nás nehrál a je to hráč, který je prostě na hraně Ačka a nám dneska velice, velice pomohl. On vlastně první a třetí gól byly jako po nájezde, kdy teda vlastně se dostal po chybě a s přehledem poměnil a druhý gól, výborný výběr místa, kdy jsme teda s Čížkou zavřeli po standardní situaci a centr Frantla a Junek teda proměnil jako hlavou na 2-0 a to bylo to super. Je mi smutno po tomhle utkání, no. My jsme sem přijeli vyhrát. Já cítím, že se nám letos nedaří tak nějak, ne herně, ale není to ono. Zrovna ty zkušený hráči se kopali do nosů. Zrovna na kterých to jako visí, nebo byli tam kuci z lavičky Sáčka, ten Janda hrál výborně, ale byl osamocený úplně sám. Já myslím, že nám vyšel vstup do zápasu. A do půle jsme to potvrdili ještě dalšíma dvěma gólama a potom už druhá půle se dohrávala. Měli jsme tam nějaké šance v druhé půle ještě na potvrzení výsledku. Na konci se to zbytečně zdramatizovalo, teď jsme ještě mohli v 90. dát pojistku na 4-1, zbytečně se to ještě dohrávalo do konce. Je potom, aspoň člověk ví, že příští zápas už tyhle ty chyby nemůže takovýhle udělat dětský. Tomu se říká takovýhle chyby neudělání v přípravce klučina. Ale zase byly to dvě neskušené chyby a z toho jsme dostali dva góly a tím jsme se de facto vlastně položili, že jsme prohráli. Pak ten druhý poločas už byl trošičku lepší, že začali jsme už i napadat ty hráče, začali jsme víc dorážet, akorát takový ty koneční přihrávky a poslední ty, jak se říká, střely na bránu, jsme jich měli hrozně málo a tím jsme prostě prohráli. Můžu jako poblahopřát Meteoru, protože byli disciplinovaní vzadu od první minuty až do té 90. minuty a gratulace jim, právě vyhráli 3-1. Tak utkání, dneska se mi to hodnotí velice špatně, zápas jsme hrozně podcenili, hlavně první půli jsme se vůbec nemohli dostat do hry, po našich chybách soupeř využil a myslím si, že první půli rozhod celý zápas. No. Druhou půli jsme snažili se ten zápas utočit, ale gól jsme dali a bylo to málo z naší strany. A góly jsme jim nabídli, bylo to po našich hrubých chybách a k tomu se těžko co říká, prostě chyby a soupeře potrestal, využil a to rozhodlo. No. Tak my jsme měli ze začátku štěstí, po jejich chybě jsme dali na 1-0, oni tam pak měli dvě gólovky, které nevyužili. No, hned potom jsme dali na 2-0, pak Juni přidal třetí pojistku, mohlo to být ještě víc než tři, těšil znova dvakrát sám na bránu, nedal. No a v druhé půli jsme se zbytečně svýma chybama a odkopama dostávali pod tlak. Si myslím, že to bylo těžký vydřený vítězství a hlavně ty trošku ze štěstím. Já jsem byl za Bčko poprvý pomoct a jsem rád, že se to podařilo. Yeah.